Ahoj Freak, zdravím vás Defy u 11. části Let's Play na hru Lego Harry Potter ročník 1. až 4. A jak někteří z vás možná už vidí, tak jsem si omylem smazala save. Smazala kompletně savey, který jsem měla. Jak na LPčko, tak ty ostatní savey, který jsem měla, a musela jsem to celý hrát znovu. A čistýho času mi to vyšlo asi na 2 hodiny 20 minut, nebo na 2 hodiny a půl, a dohrála jsem to s váma. A vysílala jsem to živě na livestreamu. To livestreamu vás bylo asi... U toho livestreamu vás bylo asi 40 maximálně. Ale jsem ráda za to, kdo tam byl. Tak, tady máme, já teďka už přemýšlím, co musíme udělat, musíme vytvořit lektvar a asi pravděpodobně otevřít dveře. Tak. A teď už opravdu zase začíná má improvizace. Cesta sem byla hladká, až na nějaký zádrhely. Ona otevřel. Nicméně, já si myslím, že tady něco musím udělat. Musím sem dát pavouka a musím sem dát roh. Ale nemyslel se, že no tady Harry. Harry, kde to seženu ty věci? Harry, řekni mi to. Neválej se v té posteli. Tady nic není. Hermiona lítá. Tak možná, že se vrátíme až později. Po toho postoji už nic není, po tohle. Ha! A tady po tohle. Tady taky nic není. Ježišmarja, ona venku je bouřka ještě ke všemu. Takže mi to tady všechno lítá, hezky. Ještě to můžu? Fingard. No nic, asi. Tamhle je karta, jsem je otevřela. Jepi! Nějaká. A doby ho jsme odemkli, no tak to jsme ani nechtěli. Tady už nic, to už necháme asi bejt. Co je? Madame Pomfreyová can use spell. Já můžu hrát za Madame Pomfreyovou. Aha! Co to dělá? What the fuck are you doing? Jaký kouzlo může... Tak zkusíme to použít. To je červený kouzlo? Nějaká novinka? Ano, co to je? Tak jdeme dál, zkusím s ní jít pryč. Ha! Ha-ha! Potřebujeme Hermis. Hermis? Já se budu muset... Oh shit. Já se budu muset zavřít urychleně v okno, protože mi se úplně leje do pokoje. A mám úplně mokrou ruku. Pardon. Teď jsem neviděla, jak to bylo. Oh shit. What the fuck am I doing? Takhle? Já jsem to zase nesledovala. Jo. Here we go. Vozíček! No na ten jsme čekali všichni. Tak. A jdem. Ale teda nevím, co máme dělat s tím vozíčkem, nevím, čemu mám je. Uňete! Je, pardon, paní Pomfreyová. Tak, konec randy. Potřebujeme klíč. Kde je klíč? Tam mauzoleu. Tak. Paní Pomfreyová podle mě bude moct něco udělat tady s tím červeným. Nemyslte na to. What the fuck am I... To máš za to, Hermiana. Co mám s tím dělat? Ona to musí jít. Gosh.
Ona má různý kouzla, wow. That's cool. A nech mi víc, pohodně. Co to je? Oh. To je nějaký hustý. Oh shit. Yeah, pavouk. Ah! Tak, zkusíme... tohle. To je úplně úžasný. To vůbec zase nepotřebuje. Červený pavouk, super. Máme červenýho pavouka a ještě potřebujeme pak kytku teda. Tak, máme červenýho pavouka. Uhněte, uhněte. Šup. A tady je ta kytka. Aha. To je ona, kterou potřebujeme. OK. Tohle nevím, co je. To je nějaký zaklínadlo, podle mě. Jo, a to vlastně myslím, že bychom mohli rozbít to dřevo, ne? Já nevím. OK. Rozbili jsme zámek. What the fuck? Okay, zkusíme tam k tomu dát Hermionu. Fajn. A teď co? Teď potřebujeme vzít tu mandragoru. Kam ji jako šoufnem? Rozbijeme sklo? Ale kde? Tady? Něco ze skla? Fajn. A tohle není ze skla? Tohle není? Jo. Máme kytku, fajn. Ale kde je nějaký? Necháme běžet. Mandragoru. Jo, ono to není kytka, ale je to ten roh, fajn, a to nevadí. Tak, super. Aha, on ten kosti rost nebyl, došel, takže teď to do hry ho naleje až. Teď to má růst přes noc. Každopádně jsem ráda, že Harry je zdravej. Colin. Oh jeez. Co to je? Splnili jsme level. Máme Dobbyho. Cool, cool. Budu máme málo míň, než asi určitě míň. Protože jsem spoustu věcí nezbírala při live streamu. Chtěla jsem tam něco nejdřív dohraný. Mě to strašně naštvalo, když jsem zjistila, že... jsem si to vymazala. Nicméně to bylo prakticky hned a... myslím si, že čím víckrát se to člověk zahraje, tak tím víckrát se zžívá s tím... ovládáním, takže mi to neuškodilo určitě. Pokaždý se najde někdo, kdo mi nadává, že s tím neumím, s tou hrou, ale myslím si, že prostě ze začátku, kdo prostě je zvyklý na nějaký jiný hry a začne hrát tohle, tak než si na to ovládání zvykne, jak je to fakt těžký. Já třeba vůbec nejsem zvyklá hrát hry, které jsou jenom na klávesnici. Nevím, co se bude dít, musím jít doprostřed. Zlatoslav je tady, tak si nasaď plážery, ať tě nevidí, ne, jsem na srandu. Ok, jdeme na to, let's go, let's do this, shit. Jupej! Co zase bude předvádět, idiot? Nějaký souboj budeme dělat? Hmm.
What the fuck? Jo, my jsem se naučit nový kouzla. O. O la la. Fajn. Teď Ron. Ohni, Harry! What the fuck? Kazíš mi skóre. Harry, můžeš prosím tě se odevrat dozadu někam? OK. A teď co? Fajn. Animačka. Cool, cool. Já jest. Fajn, jdeme. Je, teď by se tam měla vykouzlet, teď bychom měli vykouzlet toho hada. Já tam mám vykouzlet hada! Oh my god! Ah! Oh shit, ona ubližuje. No, fajn. Oni zabijou, mě zabijou! You son of a bitch, you son of a bitch! Ah, já nevím, jak se to mám bránit, jak se to mám bránit, to nás nikdo nenaučil. Fuck you. Já zkusím uskočit. Uskočila jsem nebo ne? Já si myslím, že ne. Nebo jo? I don't know. Já zkusím ještě uskočit. Tak ne. Ale poslední, má poslední srdíčko. Já taky. You motherfucker. Co se nás zabil? Shit. Budu to na ně kosit. To zabít. Jepi! Expelliarmus, umíme? Tak, máme už 1, 2, 3, 4, 5. 5 kouzel. A zlatou kostku. Jepi jaj. Jepi jaj. Tak, a teď vykouzíme hada. Nebo nám vykouzl. Aha. Mám to pomotaný. A Harry Potter umí hadí řeč. Což je zlé znamení, protože to umí a většinou to uměli jenom zlí čarodějové, včetně Voldemorta, takže that's not okay. Takže umíme i hadí řeč. Což si myslím, že je fajn. Jo, pardon, Expelliarmus bych neměla také používat na veřejnosti. Na dětskách ostatních. Tak, jdeme za učitelem. Expelliarmus. Kam jde to, pane učiteli? Tudy? Ok. Let's do it. Sem, ok. Yuppie! To do it. Upsky dupsky. What the fuck are you doing? Aha, musím na něj. What's this? What the fuck? Musím poskládat hada, ale nevím prostě vůbec kam. What the hell is that? Já nevím, kam ho mám dát. Dáme ho do rohu, uklidíme ten nepořádek. Tak. Teď. Bříško. Co tam dělají ty blázni? Tak, a teď tohle. To je Malfoy, nebo kdo to je? To je Malfoy, ten malý bránek? I don't know. Yippee! Kde to jsme? Oho!
Promiň, Harry. Musím jít sem. Co se děje? Nejde to? Já už je. Jo, my jsme u Zmiozovský koleje. Probably. A teď co jako? Aha, tam je ten kostlivec. Nice, nice. Máme jít za učitelem, takže půjdeme za učitelem. Tak, půjdeme dolů. Zase na zpátek asi. To se nachodíme. Let's go. What's next? Tak, sem, šup. A tady, tudy. To je Hermes? Jo? Co tady dělá? Co tady děláš? Hermione, co tady děláš? Co to je? Noholeční lektvar, budeme se učit pravděpodobně. Tak musíme najít jabko, třešně a hlavu. Vlasy. Hlavu ne. Tak jdeme hledat. I want to be a millionaire. Co to je tohle? What the fuck is... What? Ha, máme hlavu. Vlasy. Shut up. Tak, mrskneme to tam. Hello. Hufflepuff. A member of Hufflepuff. What the fuck? Member of... What? Hufflepuff? What the fuck is that? Balloon. Balloon. Mě bavilo. What's next? I don't know what to do. Tak. Potřebujeme... Shit, já jsem to přejela. Už zase. Tak, máme jabko. A teď s tím posledním asi bude problém. Že vůbec nevím, co mám dělat. Tak, zkusíme stoupnout tady na tohle. Zkusíme vystřídat, jestli to nepůjde. Hufflepuff, what the hell? Tak ještě zkusíme si Rona, zkusíme. Hermionu. Ne, nechtějí ani jednoho. Bude to litovat. Zkusím to je rošlehat. Já vím jako, kde se ty třešně najdou, ty jsou tam nahoře, ale podle mě musí být někde tady. Tady něco je, tady je balón. A možná, že fakt budu muset nějak odejít. A vzít ty třešně jde fakt jinde. No. Možná to zkusím. Jestli teda vůbec můžu odejít. Asi nemůžu. That's bullshit. That's bullshit. Co on to má jako lahev?
Tady, tuhle. Aha, musela se pravděpodobně najít všechny. Kolik jich máme? 3 z 5. Tady je další. Jsou 4 z 5. A tady je další? Ne, to není ona. Fuj, tady je nějaký pavuk. Chceme to najít. Totiž ani nevím, jak ta lahvička vypadala, ani to tato převrácená není. Já jsem slepá. To bude určitě někde. Někde skovaný. Hufflepuff. What the hell is that? Aha. Ještě fialová. Tak, na to jsme asi nedosáhli. What the hell is that? To nám asi... Aha, fajn, takže nepotřebujeme tamto. Možná, že bychom to mohli také otevřít tady tohle, kdybychom měli tu poslední pátou. Ale fajn, našli jsme třešně. Justin Finch... What the? Tak, napijeme se lekvaru. A můžeme si vybrat, kdo bude. Budeme Justin Finch Fletchley. What? A select spacem, takže yes, space yes. No a jsme krásní, tak. Teď snad můžeme jít pryč už. Ty vole, jak to? Jo, aha, teď musím těm obrazům. Aha. Okay. A nám hodí lahve. Fajn. Aha. Balloon. Co to znamená všechno? 5 z 5. Máme fialový, no tak to je úplně uchvatný. Ah, Polyjuice Potion. Otevřeli jsme. Fajn. Máme zlatou kostku. Nechci jít pryč. Už možná jít pryč. I don't like it here. Yep, už možná jít pryč. Teď nevím, jestli jsem se radši neměla změnit. Každopádně půjdeme zase za duchem. Nebo za zelenou šipkou. Šedivou zelenou šipkou. Doufám, že to vyprchá ten lektvar. A koho jsem zněla? Hermionu. Hermiona je kluk. Kam jít? Gosh. Kam jít? Sem. Okay. Nice. Aha, nahoru. Pozor. A... Tak. Jepiii! Ježiši, není to zlato slav? Tady máme něco. Harry blue shirt, ok. Už máme svetr pro Harryho a teď máme ještě... Modrý tričko, that's awesome. Ježišmarja, na kulatých schodech mi to nejde asi.
No, fajn, tak to tady budeme asi do rána. Jeez. Harry, opatrně, jo? Já tam nevidím! Co to je za schody? Like, really? To nemůže mít nějaký mezery, zábrany, aby se nemohla spadnout? Tak. Jepi. A jdeme dál. Yes! Oh my god, já si myslím, že tady tohle to asi nechám na příště. A doufám, že se vám tohle část líbila. Mějte se úžasně skvěle, krásně a dejte mi palce nahoru, jsem ráda za každý palec nahoru a odběr, jestli mě ještě nemáte, ok. Mějte se, ahoj!